dokonalá ukázka moderní dynamické architektury. Přesně tím je 1415 Baťův institut ve Zlíně, který vznikl rekonstrukcí dvou továrních budov bývalého Baťova továrního areálu. V současné době sídlí v tomto kulturně vzdělávacím centru tři důležité kulturní subjekty: Krajská galerie výtvarného umění, Muzeum jihovýchodní Moravy a Krajská knihovna Františka Bartoše. Z institutu se stalo velice rychle ideální místo pro konání nejrůznějších kulturních akcí, jako jsou autorská setkání, konference či koncerty.